Takže ahoj, já vás zdravím opět u nového videa, jsme opět u Boosteroidu. Boosteroid je cloudová platforma her, kde vlastně můžete hrát hry. Teď momentálně se nacházím v aplikaci na telefonu. Můžete to hrát ten Boosteroid, můžete mít na telefonu, na počítači, na tabletu. A můžete vlastně hrát herní hry, nebo hry můžete hrát vlastně na telefonu, takže vlastně i Eurotrack, Fall Guys, Fortnite a spoustu dalších her můžete hrát na telefonu, ale musíte je vlastnit třeba na počítači nebo na Xboxu. A když zrovna vám nejde Xbox, nebo máte rozbitý Xbox nebo počítač, tak to můžete hrát i právě na Boosteroidu v telefonu. Tady vlastně vidíme moje hry. Když půjdeme sem, tak tady vlastně vidíme Fortnite, že ho musíme vlastnit na Epiku, tady vlastně, že musíme vlastnit na Steamu, zase tady jsou věci, že musíme vlastnit třeba War Thunder, musíme vlastnit na Originu, Steam, Fall Guys, Epic Games, BMG Drive taky na Steamu musíme vlastnit a vlastně my to pak můžeme hrát. Stačí jenom dát Fortnite, dát play a hrát. Zaplacený premium výhody. Já tady mám zaplacený, mám tady prostě free time, jelikož s nima máme spolupráci, vidíme na jeden měsíc si to můžeme koupit za 9,89 dolarů, budeme to mít maximálně 60 fps a tady si to můžeme koupit na jeden měsíc a na 17,89 dolarů až na 120 fps a 4K Full HD. Na 6 měsíců to vyjde na 14 dolarů. A tady to vyjde na 12 měsíců za 7,49, takže to je levnější. Dále, do tohohle videa, pokud se tady hitneme aspoň 50 lajků na YouTube kanále, bude tady třeba 1000 zhlédnutí, nebo na Shorts, tak, nebo na TikToku, pokud bude 50 lajků, tak vám tady dám kód, který vlastně můžete použít a dostanete 7 dní zdarma, můžete vlastně používat Boosteroid. Záleží, jestli ten Boosteroid využijete nebo ne. Takže to bude asi všechno. Já budu rád, když dáte like, odběr, případně sdílení a my se vidíme opět u dalšího videa. Zatím ahoj.